Já vás vítám u dalšího videjka na tomto YouTube kanále a dneska budeme společně mluvit o něčem opravdu velice důležitým. Pokud jste za posledních pár dní mrkli na YouTube, tak jste si asi všimli, že něco není úplně v pořádku. Tenhle ten YouTube kanál, na který právě teď koukáte, totiž byl heknut a nějakou dobu ani neexistoval. A měl jsem už trošku obavy, jestli vůbec tenhle kanál se ještě někdy objeví zpátky. No, společně si povíme, co se za těch posledních pár dní stalo a že to teda fakt byly pořádný nervy, ale vezmeme to hezky všechno pěkně postupně. Myslím, že 26.4., tak nějak přibližně, když jsme už prostě k večeru na World of Tanks hráli klanovky s naším klanem, tak prostě tak nějak jako, co jsme hráli ty klanovky, tak přitom prostě si na YouTube pouštím nějaký ty písničky přes ten jakoby hlavní YouTube účet, že jo, přes ten, ten YouTube kanál, který vlastně vidíte. A najednou, když si chci jako pustit další, tak vidím, že mě to odhlásilo. A vidím, že se mám jako přihlásit znova, což už samo o sobě nebylo úplně obvyklý. A když jsem se podíval vlastně, že tam automaticky sice jako byla ještě jako naše profilovka, to naše logo kulatý, ale jako e-mail už tam bylo něco trošku jinýho. Nebyl tam už jako přihlašovací e-mail ten můj, který jsem doteď vlastně, nebo do té doby používal běžně. A najednou to tam ukazovalo, že se mám přihlásit přes e-mail milion dolar business. Což samozřejmě samo o sobě hnedka jako vypadalo fakt divně a řekl jsem si, že OK, tady něco nehraje. V tu chvíli ještě videa normálně byly všechny, všechno bylo v pořádku na našem YouTube kanále, ale vidím tam prostě, že se vám přihlásí přes jiný e-mail, než jaký jsem doteď používal, ale je tam naše logo. Takže říkal jsem si, co se to děje, samozřejmě zkusil jsem hnedka zadat heslo a nešlo to. O to horší to bylo, že vlastně jsem na tuhle věc přišel ve chvíli, kdy jsme zároveň tedy s klanem hráli klanovku, takže jako jo, já jsem v tu chvíli nevěděl, na co se soustředit dřív, protože jo, nechci nechat tým v tom a zároveň sakra, co se to děje. No, bohužel po chvíli se ukázalo, že opravdu na ten účet už nemám přístup. Zkoušel jsem to přes mobil, zkoušel jsem to přes počítač, bohužel nic nefungovalo a najednou prostě to bylo pojmenovaný milion dolar business. Po chvíli mi vlastně v klanovce jeden spoluhráč říká, že hele konvy, streamuješ a zároveň už mi psali i lidi na Discordu, že se něco děje. No a bohužel dělo se to nejhorší, co se jenom mohlo dít. Celý náš YouTube kanál postupně vlastně začal přeměňovat, jak ho hekři napadli možná nějaká automatika, nevím, k tomu se dostaneme, co vlastně ten náš YouTube kanál napadlo. Ale celý ten náš YouTube kanál Konvalina 11, na který teďka koukáte, se najednou prostě přejmenoval na Elon Musk for Crypto. Zmizelo i to naše logo, který jsme tam měli, no a během chvilky tam vlastně naskočil nějaký stream. Byl to nějaký asi bitcoinový, nebo prostě nějaký, jakoby takový ten, kryptoměnový jakoby scam to byl, jo, prostě, a běžel tam ten stream neustále a já jsem to samozřejmě nemohl už nějak zastavit, protože jsem k tomu účtu už neměl přístup, takže já jsem vlastně jenom koukal na to, jak ten YouTube účet postupně vlastně ztrácím a nemohl jsem s tím vůbec nic udělat, ať jsem dělal prostě, co jsem dělal, už to nešlo, když jsem zadal, že prostě chci obnovu přes telefonní číslo, jak už to tam ukazovalo nějaký telefonní číslo někoho úplně jinýho, jako kontaktní e-mail tam byl najednou nějaký úplně jiný, prostě najednou všechno to, co jsem tam měl nastavený a všechno to, co mělo bránit ten YouTube aby k tomuhle nedošlo, už najednou v tu chvíli bylo pryč. Zpětně jsem pak zjistil, že tenhle ten proces teda probíhal přibližně asi půl hodiny, tři čtvrtě hodiny, než ty hekři vlastně odstranili všechno, co jsem tam měl, jenomže samozřejmě já jsem to v tu chvíli nevěděl, nemohl jsem to kontrolovat každou vteřinu, že jo, jestli jako jo, něco se děje nebo ne, to prostě nejde, to není možný, že jo, člověk nemůže být 24 hodin denně u počáče a furt klikat na to aktualizovat, jestli je všechno v pořádku nebo ne, to by samozřejmě nešlo je samozřejmě, už jsem s tím nemohl nic dělat tu chvíli a jenom tam prostě jel nějaký stream. Samozřejmě, jak tam jel ten stream, tak čím dál tím víc lidí mi psal na Discordu, psali mi soukromky soukromky World of Tanks, že konvi, co se děje, co se děje. Někteří už pochopili hnedka, že YouTube účet prostě byl hacknut, tak tam psali, že mě do hacknul YouTube kanál, hele, měl by se na tohle podívat, něco se fakt děje. A já prostě jenom bezmocně koukám na to a fakt jsem zažíval opravdu strašný pocit. Protože víte, kolik videí jsem tady na ten YouTube kanál natočil. Je to veliká součást mého života, tenhle ten YouTube kanál. A samozřejmě i vy jako komunita, který prostě pravidelně chodíte na naše videa, že dáváte lajky, like, chodíte na streamy a tak dále a tak dále. A najednou jsem viděl, jak prostě to všechno mizí a všechno je to pryč a říkal jsem si, no to se není možný, dá se s tím vůbec něco dělat, dá se prostě nějak tomuhle zabránit. Samozřejmě jsme to hnedka s pár lidma řešili, kteří mi pomáhali. V tuhle chvíli bych teda chtěl moc krát poděkovat lidem, kteří mi pomáhali s tím letím celým, abychom vrátili náš YouTube účet do pořádku, abychom ho vůbec získali zpátky a odstranili ho tam ty hekry, které tam byly. Hodně mi pomáhal hlavně Young Game, pomáhal mi Ondra Čáp, Jan Lep, Tomako, Tamas, Petr Keksík, že jo. Lidi, který určitě znáte ze streamu, pokud chodíte, nebo znáte třeba i z Discordu. Hlavně těmhle těm lidem bych chtěl poděkovat, ale samozřejmě chci poděkovat i dalším, protože spousty lidí mi psalo prostě, že jo, hele, něco s tím dělej, prosím tě. A potom mi lidi fandili, že jo, snad se to povede. Povedlo se to, povedlo se to, ale... Ten první den byl naprosto příšerný. Takže tak nějak jako, jo, YouTube účet byl teda v podstatě už pryč, už to bylo přejmenované na Elon Musk for Crypto, naše logo bylo pryč, jel tam nějaký stream, který jsem nemohl nijak zastavit a během chvilky vlastně zmizely všechny naše videa najednou prostě ze všech asi dvou a půl tisíc videí, co prostě máme na YouTube kanále, všechny byly pryč. A když jsme šli přes nějaký proklik přímo na to video, přímo na odkaz, tak to ukazovalo, že ty videa jsou soukromí, takže jako ne, že by byly úplně zrušený, ale byly nastavený jako soukromí, jenomže samozřejmě jo, to... V podstatě je skoro to samý. Zároveň se změnil popisek celého kanálu a já jsem teda v tu chvíli fakt byl zoufalej. Naštěstí, teda jak jsem říkal, lidi, kteří mi pomáhali, tak velice rychle Přišli s nějakým tím nápadem, jak to řešit, jelikož dohledat se nějaký YouTube podpory nebo něco bylo velice složitý. O to horší a složitější to celý bylo, že celkově já moc neumím s nějakým tím Google účtem, Gmailem a tak dále a tak dále. K tomu všemu se za chvilku dostaneme, to je samozřejmě, že jo, když chcete mít vlastní YouTube kanál, musíte mít Google účet, který je na to napojený k tomu třeba máte Gmail a tak dále a tak dále. Tohle všechno byl dost velký problém pro mě. Naštěstí v tu chvíli mi velice rychle pomáhalo dost lidí, takže nebyl jsem v tom úplně sám, za což vám moc krát děkuju. Řešili jsme to tak, že jsme nakonec napsali vlastně na Twitteru na YouTube podporu, což je asi nejlepší místo, kde reálně odpovídají, takže tam je možný se něčemu dovolat. O tam teď potom vlastně, oni nám tam odepsali asi po hodině, takže to bylo docela rychlý, ale furt teda ještě ten stream jel, jakoby, jo? ten stream tam jel docela dlouho. Celý ten večer tam jel, Což byl šílený, ale dobře, odpověděli nám teda přes tu podporu na tom Twitteru a tam nás potom vlastně odeslali na nějaký, že si jakoby máme si udělat e-mail, přes který to budeme řešit. Takže já jsem si vytvořil nový Gmail přímo a přes ten jsem to vlastně s podporou YouTubeu nakonec řešil, to už mi napsali. Tam jsem vlastně vyplňoval takový dost dlouhý formulář o tom, že hele, můj YouTube účet byl ukradený. Bylo to tam strašně moc, ale naštěstí většinu věcí, co tam bylo potřeba vyplnit, jsem si pamatoval, nebo jsem to všechno měl poznamenaný, takže nebál jsem se úplně toho, že bych nedokázal dokázat, že to je můj účet, ale spíš jsem se trošku bál toho, jak velkou škodu ty hekři dokážou napáchat. Vyplnil jsem teda celý ten dotazník, odeslal jsem to a vlastně asi tak během půl hodiny po tom, co jsem odeslal ten dotazník, sice odpověď mi ještě nepřišla, ale ten stream byl vlastně zastaven, na sílu prostě, na sílu to bylo zastaveno a celý kanál byl jakoby pozastaven, byl zmražen. Proto se to i potom, když na to někdo kliknul na ten kanál, tak se otvářelo jako, že ten kanál neexistuje z důvodu porušení komunitních pravidel nebo něco takového. To protože ten YouTube účet byl ukradený a já jsem to rovnou nahlásil, takže vlastně proto ten YouTube kanál zamrazili, zastavili ten stream, který tam běžel. A v tu chvíli teda to začínalo vypadat, že něco se sice děje, ale kdo ví, jestli ještě vůbec někdy uvidím ten YouTube účet. No a potom nastaly velký problémy. Dopisování si s YouTube podporou přes ten Gmail, který jsem měl vytvořený. No, teda, byl to problém, Chtěli toho po mně spousty, chtěli vlastně, abych nejdřív obnovoval ten Gmail. Zdálo se, že to bude trvat fakt dlouho, tohleto, že to bude prostě trvat třeba dva týdny, než ten účet se vrátil. Jak vidíte sami, vrátil se poměrně rychle. Ale tedy řešil jsem svou podporu tohleto a chtěli toho po mně strašně moc. Chtěli vlastně potom, co tak nějak jako prošli ten dotazník, samozřejmě, tam teda jasně zjistili a potvrdili, že ano, můj YouTube účet byl ukraden a že opravdu teda ten YouTube účet patří mně, což mě potěšilo, to mi udělalo radost, že to YouTube takhle potvrdil. A potom teda po mně chtěli, abych ten, potom co tam jako něco, že jo, samozřejmě nastavovali, tak chtěli, abych zažádal o obnovení toho Google účtu, za který vlastně je potom napojený ten YouTube. A tady začaly potíže, jak jsem říkal, prostě s tímhletím jsem moc neuměl, já prostě, co se týče Google účtu a těch věcí, tak tam prostě v tom mám strašně pořádek, to je hrozný. Teď já na spousty místech používám podobný hesla, podobný jména, takže samozřejmě o to složitější jsem to ještě celý měl. A když jsem si teda zažádal o obnovení tohoto účtu, dejme tomu, že teda jo, utekl asi jeden, jeden, den, jeden a půl dne možná, Prostě tak nějak to posouvalo dál, jo. Ty jejich odpovědi z YouTube vždycky chodili, dejme tomu, po nějakých deseti hodinách přibližně, většinou odpovídali až v noci. Samozřejmě časový pásma, takže proto asi. No každopádně chtěli po mně obnovení toho účtu a když jsem ho začal obnovovat, tak tam nastaly problémy, protože tam vlastně u obnovy toho účtu, když jakoby jsem se k němu hlásil, tak to po mně chtělo, abych prostě nějak ho potvrdil, že jo, ten Google účet byl můj, takže nejdřív po mně chtěli, abych zadal heslo, to nebyl problém, tam prostě to jako uznalo, že ano, to bylo heslo, který tam dřív bylo na tom účtu, než to ty hekři změnili. No a potom mi tam naskočilo nějaký další potvrzení a mohl jsem si vybrat. Buď zadám nějaký kódy, který jsem neměl zapsaný, což byla velká chyba, a nebo zažádám o prostě potvrzení přes telefon. No jo, jenomže tam jako telefon nebyl nastavený můj aktuální, ale bylo tam nastavený číslo těch hackerů nebo prostě nějaká automatika, kterou tam ty hackři hodili, aby se to nedalo. Takže to jsem dal, že jako to nemůžu vyplnit a ještě mě to přesměrovalo na to, že můžu vyplnit sekundární e-mail. A hádejte co? Ten už tam samozřejmě nebyl můj. Tak tohle jsem vyplnit nemohl a když jsem na to tak jako koukal, tak jsem si říkal, euh, dobře, tak tady máme dost velký problém a budu muset znova napsat na tu podporu a tímhle se celá ta obnova toho našeho účtu dost protáhne. Když jsem tak udělal, tak pak mě ještě napadlo, než mi odpověděli, že no, mohl bych to zkusit ještě přes mobil, protože ten má v sobě taky uložený určitý věci. Takže jsem to zkusil přes mobil, vyplnil jsem tam heslo a tam už mě to vyzvalo, že nedávno bylo změněno telefonní číslo přiložený k tomuhle účtu a můžeme vám nechat zaslat potvrzovací kód na to starý číslo. Což samozřejmě bylo pro mě velký vítězství, já to jsem si oddech. Tady jsem si to nechal zaslat to potvrzovací číslo na můj mobil. Který, jo, jo, mám. A to, když jsem tam zadal to potvrzovací, tak to uznalo, že ano, dochází prostě k obnově tohoto Google účtu a pustilo mě to do toho účtu. V tu chvíli jsem si fakt mega moc oddych, ale ještě jsme neměli vyhráno, protože Google účet jsem měl tam všude prostě byly nastavený e, třeba jako jméno milion a příjmení dolar, jo, a takovýhle věci, tam prostě gmailová adresa, milion dolar business a takovýhle věci prostě. tak si říkám, bude vůbec možný s tímhle tím něco dělat, no a samozřejmě mezi tím jsem komunikoval s tou podporou, která mě vyzývala k tomu, abych to začal postupně měnit a začal odstraňovat to, co tam nasadili prostě ty hekři. Takže začal jsem to jak nějak jako přeměňovat, jo, jakože třeba jméno milion asi ne. A potom nastal dost velký problém s Gmailem, protože ta podpora YouTube tam viděla, že já mám stále na tom Google účtu nastavený Gmail milion dolar business. No, jenomže ono to nelze přejmenovat. Když máte Google účet a na ně napojený Gmail, vy to nemůžete přejmenovat, to prostě nejde. A tady právě nastává to, že já jsem do té doby, než došlo k tomu útoku těch hackerů, neměl žádný Gmail. Takže když ty hackři se tam dostali do toho účtu, tak na ten účet napojili Gmail, který nově vytvořili, a ten si pojmenovali Milion Dollar Business. Jo? A tím vlastně automaticky mohli vyřadit moje sekundární e-maily, který jsem tam měl, který jsem jinak používal pro přihlášení, a já jsem neměl co dělat s tím Gmailem. Prostě nebyla moc možnost, Nakonec jsme to přes podporu vyřešili teda, i když byla to makačka, podpora se mě asi 20krát prostě ptala pomalu v každý zprávě, z jaký IP píšu, abych vždycky potvrdil, což bylo naprosto šílený, aby jako se ujistili, že jo, že komunikujou se mnou a ne s těma hekrama. no bylo to opravdu šílený, ale potom tam došlo ještě k jednomu dost důležitému zvratu a to bylo to, že konečně ten Google účet byl vyčištěný od těch hekrů a toho toho bordelu, co tam naházeli a otevřel jsem mi přístup k AdSense účtu. AdSense účet je vlastně místo, kam prostě chodí třeba peníze z reklam, nebo z členství, nebo ze superchatu. A popravdě, já jsem ten AdSense účet delší dobu nevybíral, protože jsem si to prostě šetřil to všechno a samozřejmě měl jsem teda strach o ty peníze, které třeba lidi poslali při streamech, skrz členství nebo samozřejmě tím, že se jim zobrazují reklamy a měl jsem fakt dost velký obavy, jestli to tam je v pořádku, protože ty hekři k tomu měli přístup. Tady jsem se fakt bál, ale když jsem se dostal k tomu AdSense účtu, tak opravdu mi spadl kámen ze srdce, protože se ukázalo, že je to v pořádku. Takže veškerý peníze, které jste kdy třeba někteří z vás poslali skrz členství, super chat, anebo prostě už jenom tím, že koukáte na reklamy, tak jsou v bezpečí. Hackrum se nepodařilo z tohohle toho ukrást nic. Pravděpodobně je to i kvůli tomu, že pokud by ty peníze chtěli vybrat, tak tam musí vyplnit reální jméno, reálnou adresu, reální prostě nějaký konto, na který by ty peníze šly to je samozřejmě, to se jim asi úplně nechtělo, že jo. Takže vlastně došlo k takové chvíli, kdy já jsem měl Google účet, už jsem měl odstraněný ten bordel, který tam udělali ty hekři, měl jsem přístup k AdSense účtu. Polovička boje byla vyhrána. To mě fakt potěšilo, protože nedokážu si představit, jak bych vám vysvětloval, že hele, jo, já vím, že se mě třeba podpořili při nějakým streamu, ale mají to nějaký hekři, nevím, vodka, jo. Naštěstí ne, tohle se nestalo. No ale pořád chyběl YouTube účet. A opět jsem musel vlastně jednat s tou podporou a vyplňovat x dalších věcí. A tady v tom jsem se prostě furt ztrácel. V tom Google účtu, Gmail účtu, co s tím, potom prostě to napojení na ten YouTube účet. Teď tohle bylo nastavený takhle, teďka zase tamhle to takhle. A když mi odepisovali z té podpory, tak to vypadalo, že vždycky mi odepisuje jiný člověk, jo. Jakože prostě nějak zběžně si přečetl, aha, naší konverzaci a odpovídal prostě dál, co teď a proto jsem třeba musel některé věci vyplňovat fakt jako hodněkrát, nebo třeba mě vyzvali k tomu, abych si přejmenoval YouTube účet ve chvíli, kdy ten YouTube účet neexistoval. Takže prostě, jo, byly tam trošku zmatky, ale nakonec, naštěstí, to fungovalo jak má. A vlastně podařilo se 30. 4 obnovit náš YouTube účet, což je super, určitě jste i viděli to video, pokud koukáte na Herco který jsem vydal potom večer, ale každopádně, dobře, když jsem se e, 34. ráno probudil, podíval jsem se prostě na Discord, podíval jsem se na, na ten Gmail a Google účet a všechny tyhle ty věci, ze kterých mi asi vyboukne hlava za chvilku, tak jsem viděl, že YouTube účet je zpátky, což bylo super, prostě náš YouTube účet obnoven. Jenomže to ještě pořád nebylo úplně tak veselý, protože YouTube účet se stále jmenoval Elon Musk for Crypto. Neměl tam nic nastavený, všechno prostě bylo vymazaný a všechny videa byly soukromí. Jo. No, tak přejmenovat kanál zpátky nebyl problém. Nahrát tam náhledovku, jako profilovku, že jo, a potom banner taky nebyl žádný větší problém. Jenomže, jestliže na tom YouTube kanálu je přes 2500 tisíce videí, tak nastavit u všech, aby byly opět veřejný a ne soukromý. Jo, tak to bylo trošku horší. Sice ano, můžete to zaklikávat po více videích, ale jsou s tím trošku potíže občas. A taky jsem mezi těma videa měl nějaký videa, který jsem už třeba zpětně zveřejňovat nechtěl, protože to jsou videa, za kterými asi třeba na 100% nestojím a mám třeba na to na některé věci prostě trošku jiný názor a ty videa byly podle mě docela důležitý, takže některý jsem prostě jako nechal schovaný, byly to videa, který podle mě na, to, na ten YouTube kanál nepatří. Ale procházel jsem to já postupně a v podstatě asi nějakých pět hodin skoro jsem vlastně všechny ty videa obnovoval. Proč jsem to dělal? Jasně, máme na YouTube kanále i nějaký videa, které třeba v tuhle chvíli absolutně nejsou aktuální. Ale furt je to taková historie našeho YouTube kanálu a já nechci dovolit, aby kdokoliv ji takhle narušil prostě, jo, tím, že nám hackne účet, no, prostě to je, to je něco, co opravdu nepotěší. Ale videa byly obnovený. Všechno to tam postupně nejíždělo, opět prostě lidi vypsali úžasnou podporu. děkuju vám všem, co jste mě podporovali. Opravdu velký like pro vás, pro všechny, co jste věřili, že se nám to povede obnovit a podařilo se nám to obnovit. Všechny videa se obnovily, potom jsem ještě obnovil nějaký záznamy ze streamu, aspoň z těch posledních. Pokud by ale někdo z vás měl čas a chtěl se podívat ještě na nějaký stream opravdu z minulosti, nějaký záznam, tak klidně můžeme i ty nastavit. No a nakonec jsem teda večer zveřejnil to video o Sercov Ironu a jo, jsme zpátky. Jsme zpátky a je to fakt dobrý pocit. Ani nevíte, jaký byly prostě ty první okamžiky, kdy jsem viděl, že ten YouTube kanál mizí a bál jsem si, že se to nevrátí. Naštěstí jsme zpátky. Všechny videa jsou v pořádku. Všechno, co kdy poslali členové, taky. Takže všechno tohle je v pořádku, nemusíte se bát. Hold, to berme jako takový čtyři dny výpadku našeho kanálu, že jo? Ale nebojte, je zpátky. A konec konců, ty hekři v některých ohledech odvedli i dobrou práci, protože... Dobře, teď to zní fakt divně, ale tím, že ty hekři měli stream, který byl velice úspěšný na počet lidí, kteří tam byli, tak to způsobilo to, že na našem kanále můžeme aktivovat super díky, konečně, věc, o který jsem už básnil x streamů, konečně je zapnutá díky tady tomu incidentu, který bych si ale i tak nechtěl zopakovat. Fakt ne. Takže takhle nějak probíhaly moje poslední dny a boj o náš YouTube kanál nakonec vítěznej, což mě moc těším a jako tohle je asi něco, co se může stát každému. Jo, náš kanál není první, který byl takhle napaden a obávám se, že ani poslední. Jen doufám, že smůlu jsme si už vybrali a tohle se už u nás znova opakovat nebude. Bylo to fakt nepříjemný, ale no, to asi snad někteří z vás pochopí, že jo. No, co bych vám ale ještě chtěl říct, je to, že pokud byste se někdy dostali do stejných problémů, tak rozhodně první místo, kde tohleto celý řešit, je YouTube podpora na Twitteru, což je zvláštní, ale proč ne, je to prostě tak. No a jak vlastně byl ten náš YouTube kanál prolomen a co můžeme udělat pro to, aby se to příště nestalo? Těžko říct vlastně. Ani samotná YouTube podpora mi nedokázala pořádně odpovědět, co se vlastně stalo. Podle všeho se ty hekři nějakým způsobem dostali do mého Google účtu, o tam tu tedy nastavili nový Gmail, první Gmail, který z toho Google účtu byl kde vytvořen, a tím ten e-mail se nastavil jako primární, a potom vlastně začali všechno odstraňovat, co jsem tam já měl nastaveno. Veškerou tu ochranu. Říkáte si, super dlouhý heslo, to nikdo neprojde. Dvojitý prostě potvrzování skrz mobil, sekundární e-maily. A ty hekři prostě projedou jak nůž máslem a všechno je pryč. No, ještě, že YouTube podpora Fungovala tak, jak má fungovat. No, je tu ale ještě přeci jenom otázkou, jak tedy zabránit tomu, aby se leto stalo. Víte, já mám takový dvě teorie, co vlastně způsobilo celou tuhle událost, celý ten incident. Jedna možnost je, že přeci jenom jsem mohl udělat něco víc, protože před pár měsícema, dobře, možná skoro před rokem, jsem měl problém, že to vypadalo, že nám někdo krade YouTube účet, už to jako bylo přejmenovaný e-mail, byl přejmenovaný, ale stihl jsem to zarazit v tu chvíli. Stihl jsem to zarazit a myslel jsem, že se mi to podařilo úplně zastavit. Ale nejsem si jistý, jestli prostě tam v tom našem účtu nezůstala nějaká mezera. A zároveň teda pravdou je, že v tu chvíli, kdy náš účet byl poškozen, byl heknut, tak jsem si všiml, že i pár dalších YouTube účtů je na tom podobně, i zahraničních prostě, v tu samou chvíli, takže je možné, že se jednalo o nějaký prostě prolomení v jednu chvíli, že v tu chvíli byli hekři prolomili nějaký prostě procento hesel, jo, nějaký prostě minimální a podařilo se jim prostě prolomit, a nebo prostě už opravdu v YouTube kanálu jsme to dávno měli, nějakou škodnou a jenom čekala na ten správný moment. Těžko říct, jsou samozřejmě věci, které se vám vlastně tam dokážou hacknout a pak tam čekají a prostě čekají tam jakou dobu, než bude ta pravá chvíle, kdy třeba, já nevím, ty hackři by nazbírali x další účtů a v tu chvíli najednou spustili nějakou akci. No, těžko říct a doufám, že to fakt nebude opakovat. Udělal jsem teďka pro ochranu našeho účtu všechno, co mi YouTube poradil, takže doufám, že tohle to nebudu muset řešit už nikdy znova. Prosím, už opravdu ne. No, ještě jednou teda, vím, že se už opakuju, ale chci ještě jednou poděkovat všem, kteří pomáhali s obnovou našeho účtu. Byl to rozhodně Jan Game na prvním místě, potom Petr, Ondra který tedy Vokurka, Jan Lep, Tamas, vlastně i iBot tak nějak pomáhal. Tohle jsou prostě lidi, kteří znáte ze streamu. A děkuji i dalším, co jste mě psali úžasnou podporu na Discordu, ve hře a všude možně. Sice je pravda, v jeden den, když si toho všimli, řekněme, hejtři, tak se našlo pár lidí, kteří nám to vyloženě nepřáli, nebo takhle, jako přáli nám to, že jsme přišli o ten YouTube účet a nepřáli nám to, že bychom to obnovili. Tady se najdou i takovýhle hyeny, ale to je podle mě fakt hodně ubohý, protože ať už prostě někoho třeba nemáte rádi, tak jako to, že ho napadnou hekři, tak jako přát mu to, to je fakt hodně ubohý a hodně nízký, jako jo, ale. Dobře, no, tak holce najdou i takový lidi. Já jsem rád, že těch pozitivních ohlasů, že prostě jste nám fandili, že jich bylo o dost víc. Popravdu moc krát vám děkuju. No a to bychom tak nějak měli všechno z dnešního videa. Já vím, že tohle video bylo trošku delší, ale čas vám opravdu popsat, jak to probíhalo, co se dělo, abyste věděli. A jelikož jsem si zažil fakt chvíle, když jsem se bál, že ten YouTube účet už nikdy nebude, tak tohle je takový moment, kdybych chtěl opravdu více se vrátit k natáčení, opravdu víc nakopnout ten náš YouTube kanál. Vím, že jsem nedodržel prostě spousty věcí, co jsem měl natočit. Čekáte na nějaký ty streamy, který mají být, který jsem slíbil. Pokusím se to napravit, ale o tom si něco pojíme ještě v dalším videu, v takovém kratším, zase někdy příště. Prozatím to ode mě bude všechno. Náš YouTube kanál je zpátky a s ním i naše série a všechny videa, které jsme tady kdy měli. Já doufám, že vás ta zpráva potěšila, že jsme zpátky, protože pokud ano, tak tohle video rozhodně nezapomeňte o hodnotit palcem nahoru. Hoďte tam ten like. Pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr. Nebo tohle video můžete sdílet, a nebo se můžete přidat k našim členům. Možná rovnou dokonce k našim sponzorům. Samozřejmě velký like pro všechny sponzory, opravdu velký díky. Napište mi nějaký super komentáře, napište mi, co si myslíte o celé této situaci, byly to fakt nervy. Ale naštěstí je to za náma. Já si vaše komentáře jako vždycky pročtu a budu se na vás těšit zase u nějakého dalšího videa nebo třeba u nějakého dalšího streamu. Uvidíme, co bude dřív. Zatím se mějte a zatím, ciao!